přijde mi, že to tam prostě všechno je. Jo. Použij si to, jak potřebuješ, já se přizpůsobím. I když to může být divný, když ti to tak někdo bude číst o tobě. No právě, no, ale já to přežiju a to zvládnu hodně. Jmenuji se Karolína a píšu o tom, co se děje v Permaráji, kde se momentálně nacházíme. Od narození žiju se svalovou spinální atrofií. Něco mi to dalo a něco vzalo. A protože věci, o kterých přemýšlíme, se v naší hlavě zvětšují, tak u mě se zvětšují výhody. To mě vlastně nadchlo ráno, když jsem si to čet. Přemýšlím totiž nad možnostmi, plánuji a užívám si to. Svět, který mi není šitý na míru, mi ukazuje věci, které jsou ostatním skryty. Je to dar, protože můžu upozornit společnost na cesty, které by jinak zůstaly neodhaleny. A možná tím skončím, přestože tady je spousta ještě hezkých věcí. To je vlastně to, když jsme se sešli poprvé, tak si mě vlastně připomenula moje obrovský aha, když jsme bydleli kousek od Jedličkova ústavu a jsme s nima spolupracovali, tak mě tenkrát došlo, že vlastně každý člověk má nějaký handicap. A někteří z nás ten handicap mají viditelný. A spousta, většina z nás má vlastně jako neviditelný. A teď v tobě já jsem potkal člověka, který vlastně z mýho pohledu se zásadním handicapem dovede žít naprosto jako plnohodnotný život. A ty jsi mě vlastně během toho krátkého rozhovoru pomohla vidět spoustu věcí, které já jako nevidím. Jak ty se vlastně dovedeš tady vlastně z venkova sebrat a přijet do Prahy, nebo tady vlastně jezdíš po zahradě a funguješ. Tak mi dochází, že ty prostě vidíš fakt spoustu věcí, jak tam píšeš, který my vlastně jako ostatní nevidíme. Tak to mi přišlo jako hrozně důležitý si nenechat pro sebe. A ty no, to, tak, že... no jasně, je to... Tak jako vy ve schodě nevidíš, ty ve schodě nevidíš bariéru, já, jo, že to je prostě takový, jako toho by si člověk jako jiný nemohl všimnout, prostě takhle a spoustu, já vždycky říkám, jako ne, to mý postižení prostě nějaký, jako je takový, ho mám a tak, ale vlastně to, co můžu a nemůžu, to je to, co mi umožňuje ta společnost. Jakože to jako nezávisí na mým, nebo já to nevnímám, že je to záležitost tolik mýho postižení, ale to, že se dostanu do Prahy a díky tomu, že prostě se tady už nějakou dobu řeší prostě přístupnost a že ty nízkopodlažní spoje tady jako jsou potřeba a díky tomu se dostanu do té Prahy, no, takže to je dobrý. Že díky tomu, že mi to ta společnost umožnila, tak to dělám. No. Tohle by mě vlastně taky nenapadlo, to děkuju, že říkáš, že máme každý nějakou teda bariéru, je skvělý slovo, který já vlastně bych normálně taky nevnímal. A teď buď žiju ve společnosti, která mě umožní vlastně fungovat s těma mýma handicapama, že mi jako pomůže odstranit ty bariéry, že jako jeden z mých handicapů je strach třeba, že jo, ze spousty věcí. Spousta těch handicapů je právě neviditelných v tomhletom smyslu, že spousta z nás máme nějaké úzkosti, stavy, které nás nepustí do spousty jako situací. Spousta, všichni máme jako bariéry a to je jako naše mysl nám staví bariéry, že máme nějakým způsobem, přemýšlíme, jazyk nám staví bariéry, přemýšlíme v něm, že vlastně to, no, že musíme být kreativní, aby jsme překonávali něco. Ale pojďme možná, Karolíno, začít jakoby takovým představením, jak ty vlastně tvýho života, jak ty jako žiješ, jak vypadá tvůj den, týden, měsíc, čemu se věnuješ? No tak to je teda to je taková zajímavá... Tak to rozpovídej, jenom... No teď žiju dost divně, jako, žiju dost netradičně a tak nějak se jako navykám nový život, prostě si zavádím, jako úplně prostě podle sebe, no, podle rodiny a tak, jo, že... A to trvá jak dlouho? To už je asi tak od té doby, co tady bydlíme, od června a minulýho roku, tak se nějak snažíme prostě to tady jako žít, no, dost a vy jste si nestandardně. Teda kontext jenom, vy jste si našli obrovský pozemek, abyste mohli, protože jste, je potřeba říct, že jsi vdaná teda, máte dítě,
máte pejska tady ještě, no. Že ta zahrada je obrovská, ty se tady normálně úplně pohodě pohybuješ, takže jste si našli zahradu, abyste mohli provozovat permakulturní zahradu a stavíte si vlastně dům, nebo jasně. Už je vlastně v takové fázi, že se tady dá dobře, mm-hmm. dobře žít, přírodním způsobem ještě stavíte. Že jo? A no. to je teda ten jako milník, od kterého jasně. On, ty žiješ divně, takhle, jsi řekla. No, já žiju divně, no, ale tak já žiju celý život divně, že jo, to už je z podstaty toho, kdo jsem. Takže já jsem zvyklá být za exota, což mě jako usnadňuje spoustu věcí, protože si můžu pak dělat ty věci, co chci, v tomhle jsem svobodná, že jo, že když už člověk si zvykne být exo, tak už potom dělá ty věci další divný a nepřijde mu to, že je to blbý, že jo, protože je zvyklý, že se na něj lidi dívají divně. Takže vlastně my jsme byli dost normální, bydleli jsme s manželem v Praze, a tam jsme jako chodili na plný úvazek oba dva do práce a nějak jsme přemýšleli, jak bychom to chtěli a co je pro nás v životě důležitý prostě. A zjistili jsme, že prostě chceme žít někde v přírodě, objevili jsme permakulturu společně, začali jsme o tom hodně číst, hodně jsme se začali bavit o tom, jaký jsou naše potřeby, co je to, co chceme od života, co nás naplňuje, kam vlastně míříme. No a dostali jsme se sem na venkov, kde se snažíme dělat permakulturu, být co nejvíc soběstačný. Já mám ráda nezávislost. A to teda jako od všeho možného. Takže vlastně i co se tady snažíme, tak jako být co nejvíc, propojovat se s komunitou se chceme tady, s lidma, co jsou tady, chceme mít ty věci blízko, chceme to mít nějak jako žít takový, tady, no prostě být v klidu, žít v pohodě a nikam se nehonit, je pro nás asi to důležitý. A takhle komunitu, soběstačnost, nezávislost, to bych ještě zaparkoval a probral bych to do větší hloubky. No jasně. A nechci jinak rušit to představení. Toho, jak vypadá den, týden, jak moc dokážete, jakou máte rodinná ekonomika, by mě pak taky zajímala, vlastně, jak to máte nastavený. Manžel je teďka na rodičovský, jinak je zaměstnaný ve spořitelně. Tak tohle jako by no jasně. rozpovídat. No tak máme to teď tak, že vlastně nám teď si jako chceme žít co nejvíc tady, jako že bychom se rádi tak jako jako dojíždět za prací. To je vlastně pro nás otázka, do jaký míry to, jak to dělat. Já třeba taky jezdím dost do Prahy za nějakýma svýma projektama a tak, protože já už ne. Já jsem teď jako, že už nechodím do běžné práce, ale vytvářím si nějakou svoji, se snažím teda o to aspoň, je to těžký teda dost. Ale těch projektů znám spoustu lidí a postupně budujeme nějaký projekty, no. A když jsi říkala, chodila jsem do práce, no. Kam jsi chodila? Na Českou školní inspekci jsem pracovala a vlastně jsem takhle na několika úřadech jsem pracovala jako Česká školní inspekce ve vzdělávání. Mám pedagogickou fakultu, mohla bych učit ve škole teoreticky. Normálně jsi byla zaměstnaná teda? No. Jak pondělí, pátek? Přesně tak. Aha, dobře. A teďka teda? A teď, co teď vymýšlíš? Teda? No tak já koučování, to je asi to, čím se hodně zabývám, co se jako nabízím, a nebo prostě nějaký workshop, na nějakých workshopech se i podílím. Dělám třeba klimatickou mozaiku, ale to je tak jako z větší části je to dobrovolná věc. A teď budu mít třeba, teď budu dělat takový skupinový koučovací workshop na téma to je síla. Protože to je právě pro skupinu lidí právě se svalovým postižením, jako mám já, takže to mně přijde zajímavý téma, jako, tak se nad tím budeme společně zamýšlet. A vlastně mě baví seberozvoj, jak jsem vystudovala pedagogickou fakultu, tak to je prostě něco, že vzdělávání a rozvoj člověka mě zajímá. A hlavně, když jde sám od sebe. A to koučování vlastně podle standardů třeba ICF, což je International Coach Federation, že to vlastně mě prostě hrozně nadchlo, protože to je se od vnitřní motivace. Yes. A vlastně ten kouč nikomu neradí, což já mám strašně ráda. Já nikomu nechci radit. Ale máš vlastně ráda neradit? Mám ráda neradit. Mně to právě přijde super, protože koučování vlastně posouvá člověka v těch věcech, který bych řekla, že ten vzdělávací systém jako nechává stranou a to je vlastně sám sebe, že v tom koučování to ti pomáhá napojit se sám na sebe. Co chci já, co jsou moje myšlenky, co
jak si poradit, protože jakoby říct někomu, tak si víc věř, nebo prostě nebuď tak nervózní. Jo. A tak nebo uklidni se, dávej pozor, jo. To jsou jako mi mentálně těžké operace a ty potřebuješ, normálně. No chovej se normálně. A teďkon vlastně to koučování je trochu filozofie, jo, že já si, moje častá otázka je, co to znamená prostě. Jo, jakože to je dobrý. A tam je tam máš možná dobrý základ v té svý exotice, jak jsi to nazvala. No, přesně tak. Že jsem exot. Mm-hmm. I to slovo divný je vlastně hezký, že tam je Já to mám ráda. Div, vlastně, protože nejsi v normě. A, takže tě to jako vede vidět věci, které normální člověk nevidí. To je vlastně obrovský dar, který jsi dokázala využít. No, asi jo. Užíváš. No, každopádně pro mě je to dar. Jako mě přijde jako vždycky, hlavně ty mě vždycky lákaly i lidi, kteří jsou takový outsideri trochu, protože v nich je vždycky něco hezkého a zajímavého. A potom, když těm lidem můžeš pomáhat třeba v tom, že si na tom stavěj, jako, tak to je právě zajímavé. No. A prosím tě, to koučování, jak to prakticky vypadá? To je jeden na jednoho, nebo skupiny, je to online? Já jsem si udělala i skupinový, ale tam teda ještě, to si tak jakoby učím, že to si může to být, a jinak většinou jeden na jednoho. A online? Nebo online, ale i jezdím do Prahy, třeba když někdo chce v Praze. A já mám ráda, když se můžu s tím člověkem setkat. A hlavně, co jsem si teď docela oblíbila, je právě jakoby kreslit si s těma lidma. Ono to mi to pomáhá i vnášet humor do toho koučování, protože když jim něco kreslím, oni si tomu vždycky smějou, že jo. Koukám, že máš hromadu pastelek. No právě, no tak protože ono to pomáhá kreativitě a přemýšlení. Jasný. Že když člověk, že to ráda pracuji s myšlenkovými mapama, že oni tak jakoby člověka dokážou dostat někam, kam by se třeba nedostal. Ty barvy mají symboly nějaký, jo, že už jako, že jsem třeba měla skupinový koučování takový jakoby kratoučký, takovou ochutnávku na téma sny versus realita. A třeba jsem to začala tím, že jsem se ptala těm lidem, jakoby těmhle dvou slovům přiřadili barvu. Yeah. A to už byly tam různý názory. Samozřejmě, že jo, na tohle neexistuje správná odpověď, ale už nad tím přemýšlíš, jako, jakou barvu má sen a jakou má barvu má realita a proč. A teď to se můžeš bavit hodinu s těma lidma o tomhle, jo? Rozumím. A je to strašně jakoby dobrý. A ještě jedna zajímavost, jak právě pracuji vlastně s těma, já pokládám otázky, na které neexistuje správná odpověď. Mm-hmm. Takže všechno je dobře, ale pro ty lidi je mnohdy tohle ta nejtěžší otázka, jo? No ale to je to co tě přinutí myslet, což my většinou neděláme, protože stejně náročný. Právě, a tohle že jako když se člověka zeptáš, já nevím, kdy byla bitva na Bílý hoře, tak to prostě vypálíš, jsi si jistá, teď to, ale prostě se zeptáš, co jsou tvoje silné stránky, jo? To je taková podpásovka. To většinou člověk ani říct nemůže, že jo? Proč přeci se nebudeš tady naparovat před lidma, že jo? Ty jo. Můžu teď, mě ještě jsem se tam zasek myšlenkově na jedu do Prahy. Jak ty jedeš vlastně do Prahy? No, tady máme prakticky zastávku bez autobusu 360, jde do Smíchova, na Smíchov přímo. Jak to máš daleko na zastávku? No, tady je to 5 minut, aha. Ani ne, to je kratoučký, to je super a doveze mě to přímo na Smíchovský nádraží. A ty jsou všechny bezbariérový, nebo jsou nějaký linky, který víš, že? Ne, vím, že nejezdí, že jezdí, třeba když se potřebuju dostat na 9 do Prahy, tak musím odsat jít 6 ráno, ty jo. Protože další autobus mi jede někdy až kolem 10. Další bezbariérově. No, další bezbariérově, jinak tady jezdí třeba ve špičce každou půl hodinu. Mm-hmm. Hele, ale jako ty brďo, já jsem za to strašně ráda, že se tak odsaď, prostě kde jsem obklopená přírodou, to úžasné, dostanu ve, jako na to, tak to je paráda a jako hrozně mě to jako těší. A Karolí, auto máte? Máme, no. To a ty nešlo. Řídíš nebo ne? Ne, já neřídím. Vždycky, a jak by to nešlo? Na co ho potřebujete? Ne, jako, no nešlo, protože bychom se třeba do nějakých míst vůbec nedostali. Jasně, no. No, že někde prostě někam se nedostanu. MHD, jako někam, ty autobusy, třeba meziměstský autobusy nejsou zpravidla bezbariérový. Ty skoro vůbec nejsou bezbariérový. Tohle to jsou jako... Tam jsou vždycky ty šílené přesně schody, tak, že? A to jako bez šance. Vlakem se celkem dostanu, ale taky každý nádraží není bezbariérový. No a na Facebooku třeba často, nebo ne často, teď už zase ne, ale občas tam sdílím nějakou pikantní historku z cestování a jo. Tak, no.
pod svým jménem, nebo kde se jo, to dá jo, pod svým najít? Jménem, no. To mám vlastně z toho svýho... Ale jestli si správně pamatuju, když jsme spolu byli v Praze v té kavárně, tak možná se pletu, ale mám pocit, že ty jsi popisovala, jako, že ten vývoj v Praze, co se týče dopravy právě, byl jako mimořádný, že se to strašně zlepšilo za posledních 20-30 let. No to 100%. Jako metro a no, tramvaje. Jasně. Jo? No to určitě je úplně někde jinde. Že to je prostě... Jako fakt úplně někde jinde. Jak se dostaneš takhle, já nevím, Brno, Ostrava, úplně v pohodě. Budějovice, tohle jsou moje oblíbené trasy. Tam vlakem. Tam jsi úplně musím, samostatná. No, musím to objednávat dopředu teda, ale většinou tyhle trasy, jako ty, i když oni v České dráhy to chtějí aspoň týden dopředu, ale vím, že třeba 2 dny to zvládnou tyhle trasy, které nejsou složitý. A to právě, jako to, co jsi vyjmenoval, to je v pohodě. Český, jo, pak jsou, takže to je dobrý, to už... To je jako pro mě, to je fajn a vlakem jezdím ráda. Potom do nějakých menších měst nebo tak třeba do Sedlčan bych se vlakem nedostala, tam bych nevystoupila. Já jsem hrozně přemýšlím o tom, čím jsi začínala, jak říkala, to, co mi vlastně umožní společnost. Když bys to převedla vlastně tvůj viditelný handicap na ty neviditelné handicapy každého z nás, tak co tam vlastně všechno je? Co by ta společnost mohla udělat? Tak tohle to je široký. Hrozně široký téma. A mě ti tam vlastně jako úplně nejvíc mi tam naskakuje školní systém, který vlastně nebere v potaz to, kdo jsme a vlastně nás ošeká všechny do nějaký šablonky prostě poslušného dělníka a vojáka, což působí spoustu vlastně jako strachů a omezení s tím, že ty pak vlastně jako nemáš šanci, že tam já bych jako začal, pokud bychom chtěli umožnit lidem být tím, kým jsou. Vždycky se v rámci, ten systém je nějakým způsobem nastavený, má nějaký struktury a vždycky se tam potkáváš s lidma nějakýma a buď ty lidi už prostě jedou ty různý prostě nařízení nebo jedou ten systém, reprodukují ten systém tím, jak mluví, a nebo jsou to lidi, zachovali si lisko a hledají prostě to, jak by to šlo třeba udělat. A to si myslím, že i na těch školách, že jo, že já jsem třeba pracovala i v agentuře pro sociální začleňování v rámci vzdělávacího projektu tam. A tam občas vidíš, jak ty lidi jakoby vnímají ty jednotlivce, jako prostě, že se to snaží řešit lidsky. A někdy tam jakoby cítíš, jako že už vlastně v tom svém myšlení mají už ty překážky, že něco prostě nejde, jo, jako že máš, že ví, a nebo i v rámci prostě mý zkušenosti s tím, jak se stýkám s lidma s postižením, tak někomu prostě, někdo to má tak jako, to by nešlo, aby třeba člověk na vozíku jel na Erasmus, já nevím, nebo něco takového. A někdo to dokáže to nějak vymyslet. A všimla jsi z nějakého společného jmenovatele, co tyhle ty lidi mají, že si udrželi lidskost? Je tam... No to je moje domněnka, jo. To jak, prostě... Jaká je tvoje domněnka? Jak se jako, to stalo, že si někdo udrží lidskost a někdo ne? Jsou to lidi jako... Je to, ne, ono je to víc asi, záleží jako víc věcí. Někdy si já sama nedržím lidskost, když jsem vyčerpaná, když jsem unavená. Tak prostě, kdyby mě někdo potkal, když jsem prostě něco se mi stalo, jo. Tak jako asi nebudu tak milá, jako když se zrovna vyspím, dám si dobrou snídaně a jsem v klidu. Takže jsou ty lidi odpočatý, vyspalý, si to myslím, že jo. Nepřetížený, to je takový... nedrtí je šéf, nedrtí je systém, tak dokážou sobě najít tu lidskost. To si myslím, že tam je, a když máš čas se zamyslet, prostě, a když jsi zvyklý se nad tím třeba nějak zamyslet. Když umíš ještě přemýšlet. A nejlíp, když ještě umíš pochybovat, jo, to je ještě docela dobrý. Ale potom bych řekla celkově, že nějaký stav... Počkej, to mi taky přijde... zastavení hodné, že umíš pochybovat, protože celý minimálně těch 9 let školního systému je o tom, aby se odnaučila pochybovat, že jo, nesmíš pochybovat, víš nebo myslíš, víš, myslet znamená houby vědět, furt nás vlastně jako drillujou v tom, aby jsme vlastně všechno věděli. A tam mě, to je moje jako velká otázka, jak se stane to, že někdo vlastně si to udrží, nebo že to znovu objeví. Jasně. No, tak tohle je celkově bych řekla, že možná ještě to, co jsem chtěla říct, ono to s tím trošku souvisí, je, jak jako pochybovat si může dovolit, podle mě na to potřebuješ trošku mít zázemí sám v sobě, že si to můžeš dovolit v tom, že máš třeba nějaký trochu sebevědomí, máš se rád a víš, že máš hodnotu
Jo, víš, že máš tu hodnotu nějakou, tak. Že tohle si myslím, že je fajn, když člověk má, protože mu to pak dovede víc riskovat, víc si prostě, víc pochybovat, víc vznášet otázky a být víc nekomfortní třeba, být víc sám sebou. Není tam tolik strach no, toho, jasně, že se protože, strapní, že uděláš chybu. Jasně, protože ty máš pevný základ sám v sobě. Souhlas. A vlastně to je jako, to je vlastně takový jako, že i když máš sílu a slabost, tak na první pohled jsou to opozita, ale vlastně v tom nějakým hlubším smyslu jdou ruku v ruce, protože ta vlastně síla ti dovolí být trochu slabý, jestli, ale to už je možná moc se do toho bořím, ale to pochybovat. Mluví se často teď, si myslím, jedno z velkých témat v určitých kruzích je zranitelnost, což je možná synonymum slabosti, což je zároveň vlastně projevem síly. Přesně to, co říkáš ty, jenom jinýma slovama, myslím, že přemýšlíš o těch věcech, které jsou jako podstatný pro život. No a to je stejný, jako prostě Gábor Maté popisuje zranitelní emoce, který si můžeš dovolit, když máš něco v sobě silný, když prostě máš silný základ, tak si můžeš dovolit si je prožít. Člověk nemůže brečet, člověk si nedovolí brečet, když na to nemá sílu prostě, protože být otevřený zranitelnosti je něco těžkýho. Ale my jsme se od té pochybnosti jsme se ještě odpojili trochu. Že já jsem chtěla k té pochybnosti, že mám pocit, že jedeme pořád v takovém pozitivismu jako společnost. Jako, a že vlastně jako přitom už tady jako takových minimálně 100 let máme prostě paradigmata. Víme, že věda je založená na pochybnosti vlastně, že tam jako taky nemá žádnou 100% jistotu. Ale pořád máme pocit, že jako něco je 100% pravda. Jako. Co myslíš pozitivismem? Ve smyslu jako být, usmívat se, být šťastnej, nebo? Ne, pozitivismus, myslím, jakoby vědecký pozitivismus. V tom jako, myslím v tom smyslu, že nevím, Auguston Comte, 19. století, prostě před Einsteinem, ta věda jako taková, že mě třeba hodně lidí si myslí o mě, že jsem jako ezoterik, dejme tomu, když beru emoce v potaz, nebo tak, ale že to je jako kdyby jsme, že to, co vlastně jako nemůžeme změřit, jakoby neexistovalo, ne, no, ale ta pochybnost vlastně, věda je založená na pochybnosti, věda je o pochybnosti přeci, že tam nemáš jako, že to máš jasný, 100%, vždycky musíš pochybovat tam. Čet v finále vědu, jako život. Ale ne, právě mně přijde, jako, že věda je jako čas poznání, že jo? Čas poznání samozřejmě. No. Jsem ezoterik, mě taky zaujalo. Říkáš spoustu věcí, které jsou strašně zajímavé. To mi přijde zas, že jak se snažíme rozumět světu, tak si je různě labelujem, škatulkujem, tenhle ten říká tyhle ty věci, šup, to je ezoterik. A mně to přijde hrozná škoda, protože se pak se ztrácíme v tom vlastně celku, který pokud nepochopíme, tak se neposuneme. Ale ta pochybnost vlastně souvisí i s tím paradigmatickým přístupem ke světu, jakože vždycky ty věci nazíráš skrz už nějakou jako už nějaký svý jako axiomy, který ty jsi uměle jako by stanovil. A takhle se vlastně jako i věda poznává, že jo. Je to tak? Můžu jiný úhel? No, jasně. Zaujal mě tento téma toho pevného základu. Co tobě ho pomohlo vytvořit? Protože jak jsme se tam bavili, tak ty mi přijdeš takový jako strašně pohodový člověk, sebevědomý. No, to je jako, co mi pomohlo vytvořit, no, záleží, co je pevný základ, jestli ho mám jako do určitý míry. Víš, bychom tam zkusili nějaký synonyma naházet. No tak já nevím. Tak, vědomí vlastní hodnoty. Co ti pomohlo vlastně si uvědomit? Nevím, já si vždycky představuju katastrofický scénář, co se člověku může stát. Jakože, když si jakoby představuješ třeba, že by... Ve smyslu kontrastu, jo? Že si ne, jako teď jsem hrozně v pohodě, dávám si tady prostě kafe, piju si vodu, syn mi spí doma, manžel pracuje na zahradě, je to dobrý, jakože mám ty důležité věci a všechno je vlastně fajn. A když by se něco stalo, co by rozhodilo náš život, prostě nějaká nemoc nebo ještě něco horšího,
tak vlastně, když se člověk představí tohle, ale nejenom jakoby vědomě, že si řekneš, jo, každý ví vědomě, že se může něco stát, ale když si to jako trochu prožiješ emocionálně, že si to prožiješ, tak najednou je to hrozný, je to děsivý a úplně to s tebou jako ta představa něčeho špatného, že se stane a pak se vrátíš do té reality, kde je to v pohodě. Tak najednou, a teď proč to říkám, jo? Je to důležitý, že v tuhle tu chvíli, když si tohle prožiješ a jsi vlastně v pohodě, máš teď kolem sebe spoustu jako super věcí a ten život se ti strašně daří, tak vlastně potom máš jakoby víc odvahy puštět se do věcí, který by ses třeba nedovolil, nebo jakože... Jestli rozumím, jo? Představíš si ty možné katastrofy jako kontrast tomu pohodovému životu, a vlastně... A pak se vrátím zpátky do té pohody. Chápu, a tady to mě spíš, jako, když tě to takhle vyhodí, tak jakoby často lidi, když se jim to stane skutečně, tak si řeknou, kdybych bejval, tak bych se choval jinak, žil bych jinak, dělal bych něco jinak, nebo bych více snažil třeba něco zlepšit, nebo tak. Rozumím. Tak tohle to je jakoby jedna z věcí, kterou třeba, když mám pocit, že potřebuji udělat něco jako správného, jo, tak mi to dává nějakou odvahu se do toho třeba pustit, ale já nevím, tohle je asi nesrozumitelné. Mě by zajímalo ještě možná víc, kdyby jsme šli jako do dětství a do tvý výchovy. No jasně. Tak ty máš ten handicap od narození? Jo. Máš. Tak právě... No a ono taky... ve výsledku to s tím vůbec jakoby nesouvisí s nějakou mojí pohodou. Já měla jakoby výhodu, že moje mamka je pohoda. To je možná důležitý, no. Ale víš co, jakože když je někdo exot, když je někdo divnej, tak mu to vlastně většinová společnost dává vlastně nějak najevo a naše podvědomí to bere, že jo? A vlastně si podle toho utváříme tu vědomí hodnoty. Jak se ti povedlo vlastně si to uchovat nebo znovu objevit nebo pokud ti to nikdo nedával, jak se tohle to jako stalo? Že chápu teda mamka, jakože dobrý základ, pak se říkala vlastně škola, že byla fajn, asi, že jo? No jako potom zpětně jo, ale jako když člověk chodí do segregovaného školství, jak si připadá prostě jak exot. To nemůžu vůbec hovořit, že jsem měla dobrý sebevědomí, jako. A zkus ještě trošku rozvinout, co to je segregovaný školství. No tak jako chodíš, poprvý. No jasně, chodíš prostě do speciální školy, no, která je učena pro lidi s určitou vlastností, dejme tomu, u nás to bylo prostě postižení, no. A jak se to vlastně... Tak protože jsme pomalejší, méně se toho učíme, nějaký věci se neučíme. A to ti někdo tam jako říkal, anebo jsi to jako uvědomovala? To se tak jako by o tom se mluvilo, prostě, jo. Že jsme pomalejší, no. Jo. Takže to člověk začal vnímat, že je pomalej. A jako, no jasně, já nevím, jak jsi to vnímal ty jsi byl vedle jedle, dal bys tam svý děti? Proč by se tam třeba nedal? To je jako dneska jako určitě. Tenkrát by mě to vlastně vůbec nenapadlo, no, protože těžko říct, jako jak já jsem se na to tenkrát díval, ale žili jsme dlouho, možná se to dneska mění, nevím o tom tolik, ale žijeme vlastně v segregaci, že máš prostě, že jo, máš školy, kde jsou romský děti třeba, že jo, máš prostě školy, kde jsou takový ty talentovaný děti, jo, že jsou různý jako geta. Víceletý gymnázie jsou nádherný vlastně příklad jako getoizace společnosti. Takže čet ví, jenom si vzpomínám na jedno obrovský aha. Napsal jsem o tom v jedné knížce, nevím v který. My jsme hodně chodili do kavárny. Povídali jsme se tam s Andreou a takže spoustu jako příběhů vlastně tam slyšíš. A teď tam byl nějaký člověk s nějakým jako viditelně to postižení bylo jako velký. A teď ona nám říkala, že jako studuje nějakou vysokou školu a píše nějaký jako povídky nebo něco. Jak jsem říkal, to není možný. A vlastně si vzpomínám na to, jak jsem jako změnil svět tenkrát. Jak jsem říkal, aha, jo, prostě tady máš nějaký jako stereotyp. Víš, že by si řekla, že to je vlastně jako chudák. A na druhou stranu vlastně, že s tím obrovským handicapem viditelně jako můžeš jako měnit svět. Tomu, když ti to ta společnost umožní, samozřejmě. Ta společnost umožní. Protože jako tyhle lidi, jako tam je spousta, jako... Hele, ale teď můžu malou odbočku. Já jedna z věcí, kterou hodně emočně prožívám poslední dobou, rok, dva, je téma vlastně jako války proti Palestincům, řekněme.
A vzpomínám si na jeden projev Angeliny Jolie, kde říkala, že zamýšlela se vlastně nad tím, jak je možný, že ona vlastně, její ta společnost, její součástí umožnila se stát vlastně světovou herečkou. A kolik takovejhlech vlastně Angelin musí žít v té Gaze nebo na tom západním břehu a ta společnost jim to jako neumožní. Hmm. A když se pak podíváš na tu mapu světa, máte tam vlastně v kuchyni, jak obrovská je ta část světa, kde společnost vlastně, humanita, lidstvo vlastně neumožní těm různým lidem se stát tím, kým se stát mají nebo můžou. Tak, aby vlastně pro ten, jako pro to lidstvo a vlastně pro tu planetu mohli něco udělat. Tohle tím mě přijde jako obrovský. Obrovský aha vlastně setkání s tebou. Možná z toho dnešního celého rozhovoru tady vlastně, co ti ta společnost, je, můžeš, pokud ti to společnost jako umožní. Hmm. Ne, tak to je jako cel, vnímat, no, tak jako to je i otázka, jako kolik, jako v běžném, máme velký rozdíl mezi školama tady v České republice, že někde přesně. Prostě můžeš ztrácet spoustu jako talentu. A myslím, že pohřbíváme hodně jako ze sebe. Bože můj, no. Mě třeba baví na tom koučovacím přístupu, že hodně jde jako, že nehodnotí, že ten člověk se učí hodnotit sám sebe a srovnává sám sebe se sebou. Mm-hmm. A všímá si fakt těch pokroků, umí se je pojmenovat, že jo. Mm-hmm. Že jako spíš naopak, když už v první třídě někomu řekneme takhle malinkýmu, jako jsi horší než tenhle ten, tak k čemu to sakra je, pohřbíme ho rovnou. Mm-hmm. Jo, jakože... Je to pravda. Že si myslím, že každý člověk má velký potenciál a hodně toho v sobě má a má v sobě hodně jako zajímavých věcí, jenom je to tak? Nedaří vylovit ven. No. Já měl takovou tě metaforu mnoho let. Když jsem byl malej, tak jsem na chatě svých rodičů zasadil dva modříny. Jeden byl na takovém jako prostranství a druhý taky vlastně, tam bylo jenom prostranství, akorát jeden prostě byl zasazený široko daleko nic a druhý byl obklopený smrčkama. A pak uběhlo pár let a ten na volném prostranství měl asi 15 metrů a ten obklopený smrčkama měl asi 80 mm-hmm. centimetrů. A vlastně byli stejně starý, stejný sazenice, vlastně stejný potenciál a prostě to byly nebe a rudy. Tak na tomhle já jsem vlastně chápal to, co ty mě teďka říkáš. A je to taky obrovský téma. Můžu načít jiný vlastně, kdybys nechtěla něco říct, tak neříkej. Pohodě, ale to já jsem zvykla říkat, ne. Zajímala by mě vlastně vaše rodinná ekonomika. Jak vlastně si obstaráváte své potřeby, jak moc vlastně, jak to jako funguje ekonomicky, takováhle jako rodina. Jasný, no. No tak teď ještě dostavujeme domek, to máme prostě ještě z nějakých našetřených peněz, máme hypotéku taky, ale jinak prostě teďkon jako ve srovnání s tím, když jsme bydleli v Praze, tak prostě vyděláváme o dost míň než předtím. Ale zase na druhou stranu, jako jsem objevila v tom, že mě to vlastně jako celkem přijde zajímavá výzva, proto si prostě přemýšlet, víc chodím do knihovny, míň si kupuju knížky třeba. A snažíme se vypěstovat si něco tady, ale to jako pěstitelé žádný velký nejsme. No. Ale... To kecáš. Když no, mám možnost teda jako tady se projít, co tady tak jako něco roste. Tak něco tady máme, ale... A ještě potenciál je ohromný, že? Potenciál, to, že ta přesně je, tak, jako potenciál, ne to víš, že no to nevím. ale potenciál to má velký a ten chceme využít určitě. Hmm. No a hlavně chceme jakoby žít, že my si to dáváme nějak dokupy a nějak si tak jako... Ale teďkon se víc ženu za projektama, který mi dávají smysl, než nějaký ekonomický potenciál, ale já mám výhodu toho, prostě, že já mám invalidní důchod, jakože se nemusím honit za penězma. Jo, takže ty máš invalidní důchod a pak máte rodičovskou, to jsou dva no, vlastně přesně, jako bezpodmínečný základní příjem, no. Že jo, že se můžete pak, že vám to dá tu svobodu se přesně. věnovat. A to mi dovolí, že se prostě vykašlat i na to, že musím schánět nějaký kšeft, jako nutně. A můžu se pouštět prostě do těch projektů, co mi dávají smysl, ale ono nakonec, já jsem to tak vždycky měla, že jsem dělala i na vejšce, když jsem dělala dobrovolnictví, na něčem jsem se podílela, tak pak mě to dostalo k nějaký placený práci a takhle se mi to stává, že vlastně ten můj zájem se promění pak i něco, že mi to dá a teď taky jako začalo
začal jsem třeba dělat workshopy klimatický mozaiky, ty mě dovedly zase k zajímavým lidem, tam jsem se zase dostala k něčemu, takže... Já, jak jsme se bavili o tom důlku mým, tak tam já se vždycky snažím, nebo jedno z témat jsou právě prachy, protože jsme všichni chyci, žijeme v kapitalismu a kapitalismus se snaží vlastně to, co potřebujeme, převíst na zboží určený k prodeji, takže potřebujeme prachy. A přijde mi, aby člověk mohl být svobodný, jak moc to jen v kapitalismu je možné, jo? Že to není možné pro každýho a tak dále. Tak první, co potřebuješ ošéfovat, jsou právě složenky. Takže ty musíš mít na tu hypotéku, musíš mít na, já nevím, jestli platíte elektřinu, nebo jestli si vyrobíte sami. Něco asi kupujete k jídlu, že jo. Já nevím, tohle něco stojí, benzín do auta. Takže to je jako první a to máte nějak ošéfovaný, že jo, z těch příjmů. A když to máš, tak pak si myslím, že je klíčový to, co říkáš. Jako jít po tom tvým, ať je to placený nebo neplacený. A ono pak se to nějak se skládá vždycky, je moje zkušenost. No, teď jo. A tohleto je jako, tohleto beru prostě za svůj, jako, že je to jakoby super. A vlastně jako ta společnost mi to takhle umožňuje, což je jako pro mě dobrý, no. To je skvělý. Máš v té práci, když teď přemýšlíš o tom, bychom si mohli definovat práci, ale vlastně pracuješ. Jo, to je moc hezký téma práce. Pracuješ vlastně, já jsem tě tam viděl pracovat v kuchyni, pak jsem tě pracoval vidět jako matku, teď se bavíme o práci ve smyslu koučování a tak dále. Jsou tam nějaký limity daný tvým handicapem, nebo ne? Tak samozřejmě, jako... Že já jsem si žádných nevšim, teda. Aha. Jako v té kuchyni, víš, jak skmitala, prostě jela s... No, tak... Jakože člověk prostě je jako fyzicky omezený, dejme tomu na zahradě určitě, ale i v té kuchyni jako si viděl, že mám dva vozejky, jeden je vyšší, druhý nižší. Když jsem na tomhle tom v kuchyni, tak je to pro mě dost náročnější, protože třeba hůř se mi něco zvedá nebo jo, tak. Jo. A je to, ale druhá věc je, že když jsem na tom druhém vozejku, tak zase... který je vyšší, kde se mi dobře jakoby pracuje na kuchyňský lince, ale zase se nemůžu dostat dolů pro nějaké věci, že to pro mě zase náročnější. Takže už chápu, proč máš. Jakoby ta vejška je jako, takže jakoby omezení to jsou, ale já jsem si tím samozřejmě se občas si říkám, ty brďo, kdybych to dělala rychlejš a tak, ale to má každý člověk, jak jsme nucený. Říkám, proč to musím dělat jako nejlíp, nejefektivněji, když co mě k tomu nutí, to je jenom prostě společnost. Něco, co je nám tak jakoby vnucovaný na podvědomí úrovni, aha, to je hodně, jedou si tyhle věci na podvědomí úrovni, že jo, to, co my pak považujeme za to, že to tak je, že to tak má být, že to tak vždycky bylo prostě, ale přitom je to jako nesmysl, který je konstruktiv v našich hlavách, jsou to. Ale vlastně i teď se hodně řeším lokální ekonomiku téma, že jo, protože budeme dělat sérii přednášek. A vlastně, když jsem četla, když čtu třeba ty texty Naděje Johannisové, tak mně se tam strašně líbilo ta lokální ekonomika, že tam vlastně jednak je to hodně o diverzitě velký, protože člověk v tom okolí tvoří něco originálního. Jo, že na té globální úrovni tam jde o tu efektivitu, kdo to dokáže co nejrychlejš udělat, za co nejmíň peněz, co nejmenšíma nákladama, tam musíš jít na tu efektivitu, ale vlastně v tom, když už seš na té lokální úrovni, tak tam už ti jedno, že ve vedlejší obci to udělají o trochu rychle, nebo ve vedlejším regionu to udělají trochu rychlejš. To je jedno, tam je důležitý, že ty to nějak zvládáš s tou komunitou, je to jakoby v pohodě, nějak uživíte se, ale vlastně tam nejde o tu rychlost, jestli, nevím, jestli je tomu teď rozumět, ale já jsem si vlastně řekla, že tak já ten oběd uvařím o něco díl, než to uvaří sousedka a teď je to jedno vlastně, najíme se v obě dvě, jako, ale prostě to vařím pomalejš, ale zase u toho třeba můžu se víc zamyslet na něčím nebo něco, jakože... Je to takový nekapitalistický. No. Víš co, podstatou našeho hospodářského systému je mít co možná nejvíc. Proto potřebuješ rychlost, proto potřebuješ monokulturu, proto nemůžeš mít vlastně různý jako druhy, proto máš veliký lány, proto máš standardizace, proto máš ústavy, proto vlastně, víš, nemůžeš vlastně takhle si jako, aby si každý to dělal podle svýho. To prostě by nemohlo tak růst, neměli bychom tolik. A
A mně přijde vlastně, tohle je taky vlastně krásný hack kapitalismu, tohle, co já tady vlastně zažívám. Jeden z mnoha, že jo, další hack je demokratický školství, další vlastně, že jo, permakultura. No, ty jo. To já jsem takovej hack, jako, já jsem takový neefektivní, pomalej člověk prostě, to já už jsem jako, brzdíš, jako no. Ze své podstaty, no. Tak. Pomalej. A všimla jsi, že pomalej v našem, nevím, jestli to je v jiných kulturách, nebo jak moc je to v jiných kulturách, západních jiných kulturách, protože v zemích globálního to není. Pomalej je synonym hloupýho. Všimla jsi, že jako... často jsem si všiml, když takhle vlastně jsi v nějaký skupině, dáš, jo, jasně, dáš jim, jsou to pomalí žáci. Dáš jim nějaký úkol a teďka jako, že už by to mělo končit a teď se zeptáš, potřebujete ještě někdo čas, tak když se vlastně jako styděj říct, že ještě jakoby potřebovali, protože jako bejt pomalej. A teď já to chápu, já když jsem v těchto situacích, tak si taky připadám blbě, že jo? No, protože jsme v tom systému, který no, jasně, vlastně to, jde no. na rychlost. První, druhý, třetí, čtvrtý. Ty jo, to je zajímavý. Počkej, byli jsme u místní ekonomiky, tam se možná vracíme trošku k soběstačnosti, nezávislosti, komunitě, jak jsme říkali, že to zaparkujeme. To by mě trochu, možná pojďme to jako prozkoumat, protože si myslím, že život je dobrý, pokud je tam vlastně jako síť lidí, o který se můžeš opřít, ať už s rodinnýma vazbama, nebo blízkých, sousedských. Líbí se mi Šárka Webrová, teďka kamarádka, vlastně zavedla termín místačnost. Se mi moc líbí, protože... Jako místo soběstačnost? Ne, nebo co to no, je? No, že soběstačnost, když řekneš v individualizované kapitalistické kultuře, tak spousta z nás to může pochopit jako to, že bys měla být samostatná. Ty, já, Pepik, Janička, prostě každý sám za sebe. Jenomže to je úplná blbost, že jo? Spíš jde o to nastavit tu ekonomiku ve smyslu obstarávání si našich potřeb tak, aby jsme nebyli závislí na, v dnešním kontextu, na korporacích a oligarších, což dnes jsme vlastně zotročený, závislí, neumíme vlastně si vytvořit práci, ani často nemůžeme, musíme jít do nějakého zaměstnání, kde oni nás zaměstnají. Většina, co se týče na jídle, to hezky vidět, mám pocit, že většina Čechů si dneska není schopná zajistit jídlo bez supermarketů a nadnárodních korporací, prostě musí jet do nějakého Penny nebo Lidlu. Tak mně přijde tam soběstačnost ve smyslu mistačnosti, je vytvoření úzce propojený rodinný a sousedský komunity, tak aby jsme na nich byli co možná nejméně závislí. Energetika je vlastně další oblast hezká, kdy vlastně my musíme platit ČEZu a Innogy a PRE a těmhletěm vlastně jako gigantům. Tak pojďme probrat to, co ty máš za lubem, to, na čem děláš, jak to tady vlastně, jak o tom přemýšlíte, co se vám už povedlo. Tak mě baví jako diskutovat s lidma i nad tím, co oni jakoby sami si jako chtějí a tak. A teďkon vlastně budeme dělat teda sérii přednášek nebo workshopů na téma lokální ekonomika. A já jsem si tady, jako já mám nějaký svý představy, jak by mohli jsme něco nějak řešit, ale prostě to jsou moje představy a já potřebuji zjistit, jak to mají ty lidi, co oni vlastně chtějí, co by bylo pohodlné, co už tady funguje třeba, o čem nevím. Tak v rámci těch... Můžu jenom nestratiš nit? Ne, snad ne. Přijde mi vlastně úžasný, když si vemeš, že jsi matka, manželka, máš svoji profesi, obrovskou permakulturní zahradu, dům, který stavíš, máš svůj handicap a ještě organizuješ sérii workshopů. To mi přijde... A nepřijdeš mi uhnaná, nejseš workaholik, mi přijde jako já. To poznám. To, ne, to nejsem, no. Jak je tohle možné? Ono možná, jakože nakonec, jo. Víš, jak je tohle možné? Jak to, protože víš, ono je to všecko jedna věc. Já nakonec. Vím, ale vem si, určitě potkáváš taky lidi, kteří jsou naprosto zdraví. To já si tak pokládám sama sebe. A teď vlastně jako nedělají prakticky nic, než jenom, že vydělávají a pak nakupujou a stěžujou si. A vlastně nic nejde, všechno je blbě, je to všechno obtížný. A teď potká tak, člověk... Takový člověk může přijít za mnou na koučování a můžeme to zmínit. To by mu muselo dojít, že jo, něco, ale že mi to přijde úžasný. Promiň, ne. Jenom no, jsem se natchnul tak trošku. Ale jestli jsi nestratila nic, tak pokračuj. To já si teď potřebuju zamyslet nad tím, jako co jsi mi tady řekl, ale vlastně, jak jsem ti říkala, že to je všecko jedna věc nakonec, že jo.
ono se to všechno potkává v sobě, že jo, všechny ty věci. Všechny ty mý role se v tom potkávají, tohle to souvisí společně. A jo, takže s tou lokální ekonomikou, že potřebuji zjistit, co ty lidi tady, co taky ty lidi. A vlastně už teď, jak to připravuju, nebo připravujeme ještě s dalšíma lidma, tak je zajímavý, jak vždycky, když se o tom promluvím s dalším člověkem, jak mi to posune k nějakému tématu, který mě předtím nenapadlo. A to je strašně zajímavý. A jsem se těším, až... A tohle to je vlastně, že člověk se vlastně baví s těma druhejma, otvírá ty témata. Často slyším jako, to se nikdy nezmění, to bude to a takovýhle věci. Ale vlastně to je v pohodě úplně, jako... Já mám ještě, jsem vystudovala, jako jsem se občanská výchova, jako společenský vědy. A vlastně to je už ve své podstatě něco, že chceš měnit tu společnost. Je tam ten aktivismus, je tam prostě, bereš ty politické systémy, nějak jako nastavení, uspořádání mezi lidma, to tam je. A že vlastně jako nad tímhle hodně přemýšlím a hodně se o to, jako ta změna je něco, jak přijít k té změně, to je něco, co mě zajímá. A potom jsem zvyklá teda poslouchat, že mi lidi říkají, že to se nikdy nezmění a tak. Ale je to úplně v pohodě, že tak to tak, ale pak, když se spolu vlastně bavíme, tak nás jakoby třeba napadá něco, co by se mohlo udělat nebo tak. A jo, jakože nemám za sebou nějaký velký, jako něco, ale už jenom to, že... Prostě otevřeš tu debatu s těma lidma, je začátek prostě velký změny. To už je samotná ta změna a vlastně navazuješ ty vztahy s těma lidma. Moje zkušenost je, že ono to možná částečně, že v ráně k ráně se dá, že potkáváš ty lidi se stejným zájmem, ale že jsou mraky lidí, který ty témata zajímají, ale je jen, nebál bych se říct promile, lidí, který mají tu sílu jako něco zorganizovat, něco jako vykopnout. Leadership, že nám chybí. Yes. Nejsme k tomu, nebo já to nepotkávám moc lidí. Ne, to jo. Jak jsem ti říkala, vlastně jsme se spolu bavili, že já od střední školy organizuju debaty, pozvu hosta, udělám plagátek, jsem na to zvyklá. Je to můj návyk nějaký, protože pro mě to není nic jakoby složitýho, jako říct lidem, ať přijdou. No, nějak je zkusit zvát do toho, jo, že já jsem zvyklá třeba i na to, jako co je největší riziko pro mě je, že já bych dokázala jakoby uspořádat dost věcí, ale přilákat tam ty lidi, to je jedna jakoby těžká věc, no, že jo, samozřejmě. A jako všímám si, že ten osobní kontakt je to důležitý na tom, že prostě oslovovat ty lidi a bavit se s nima o tom, jo? Že kdybych prostě si tady udělala, vytiskla letáček, odsaď, dala v městský knihovně, se bude konat tohleto a s někým bych o tom se nebavila, tak nikdo nepřijde. No, přesně, ale prostě přesně. Pak musíš chodit a říkat to těm lidem, zvát je osobně a ptát se, jich přijdeš, nebo tak vždycky, a nebo se to, nebo prostě jako k té akci trošku vybízet. A to já jsem právě zvykla, jako v koučování se to zdokonaluju. Jako protože tam vlastně se snažím s lidma jít jako do akce. A jak to uděláš? Co ti v tom pomůže, aby se to... A oni se už musí... Já nevím, co bych jim poradila. A mě vždycky baví, že oni si třeba konkrétní věci, jakože co jim pomůže, že nějaký věci, tak se snažím, to je ten koučovací výcvik, čím jsem prošla a nějaký ty zkušenosti, co už mám, tak mě hodně pomáhá vlastně v tom komunitním životě a je to především v tom, že umím poslouchat ty lidi, že tohle jsme se vlastně neučíme a přitom je to pro spolupráci to nejzásadnější, poslouchat ty lidi, jak oni to chtějí, co jsou jejich nápady a vlastně i najít si nějaký vzorec, že já se fakt vědomě a hodně se o to snažím, je nestát na svých nápadech za každou cenu. Jo, že zkusit prostě, že si to fakt vědomě se s tím snažím hodně pracovat, protože když něco vymyslím, tak mi se ten nápad hrozně líbí, jsem do něj zamilovaná a chtěla bych, aby to tak bylo ve skutečnosti, ale vlastně se snažím vědomě s tím pracovat, jakože nemusí to být podle mě prostě. A co se ti už osvědčilo, co se týče budování komunity, kromě tohohle? Když jsi měla pocit, že něco jako zafungovalo, nebo když bys mohla... Bavit se prostě...
bavit, no... Víš, když by někdo vlastně jako ty se nastěhoval někam úplně do nového domova a teď by si uvědomoval tyhle věci, chtěl by se tam prostě maximálně propojit s místníma, co bys, máš co, nějaký typy? Co mně přijde jakoby fajn, je najít si skutečně pro sebe, co se ti na tom člověku líbí, co je na něm dobrýho, nějakou výhodu, protože myslíš, ty někam jdeš... třeba, nebo... No, třeba. Mít ty lidi rád prostě, za něco je oceňovat, najít si důvod, proč s nima chceš být, protože většinou si všímáme odlišností, co nás rozděluje. Jakože, no, on nečet stejné knížky jako já, no to je teda katastrofa. To je hezký. Co se ti na těch druhých lidech líbí, mít je rád? No právě, jako, že jakmile už je umíš ocenit a fakt si všímáš toho dobrýho, tak najednou jako tě to k ním víc stáhne, no. Ale jako já jsem na začátku, prostě já nevím. A taky odkrývat, co už tady prostě je. Tady ještě spoustu věcí, co tu funguje, o kterých já nevím. A... Tohle mně přijde důležitý, že ty vlastně se někam nastěhuješ a zjistíš, že fungují hasiči, že fungují fotbalisti, že funguje okrašlovací spolek, že fungují kaktusáři a vlastně kolem každého toho spolku je něco. Že nestavíme na zelený louce většinou. Že přesně, tady máme ty lidi... Tady mají vazby tradici. Nějaký, no, tady ano. Jsou ty vazby, nejde to, jako že, jasně, že bychom byli to. A zkusit se nějak, jako, jestli tě mezi sebe vezmou ty lidi. No. To je hezky řečeno. No. Zkusit, jestli tě mezi sebe vezmou. Což jako, no, což je, což nemusí být je jednoduchý úplně, že jo, a ty si nemusíš to... A hlavně to trvá, mám pocit, víš, že člověk může mít jako... A to chce hrozně pokoru, jako pokoru. Nemůžeš tam prostě nakráčet a říct, jako já se vyznám v celém světě a vím, jak to chodí. Teď jsem vám přišel poradit, no, čekali jste na mě. Přistěhovala jsem se z Prahy a vím, jak to všechno má být. Ty jo, sranda. Hele, zajímá mě ještě energie tvoje. Seš někdy, když... si uvědomuju, tak toho máš docela dost. Jsi někdy unavená? Jo, to víš, že jo. Kolikrát jsem v hajzlu úplně, to je normální. A jsi jako... teda až jako vyčerpaná vyloženě? Stane no to se ti, to víš, že jo. Že neposloucháš tělo, že se, což mě se stává... Tyjo, kdybys to, můj manžel by ti o tom mohl vyprávět. A on to zná, on je fajn, že se mnou v tomhle stavu umí pracovat. Jo, protože mě nebere za slovo a prostě mě nechá, ať se z toho prostě vyřvu, nebo... Jo. Jo. Že mi odpustí, když mu řeknu něco ošklivého. A já zase potom zpětně, už tohle máme zmapovaný. A když se do tohohle stavu dostanu, tak je to větší, než já to prostě s tím, jako kolikrát nemůžu se svojí frustrací, naštváním, vyčerpaností nic dělat. A prostě to se mě, jakože nejsem úplně fér, no. Prostě jsem hrozná, jako. Ale potom zpětně se s toho mi udělat srandu, že třeba jsem řekl, tyjo, to bylo zase, viď, jako hrozný a se mnou a díky, že jsi to přežil, že jsi to zvládnu a... To je krásně řečený, je to větší tak, než já, nejsem fér. Hele, a tohle to se mi hrozně líbí, Jonathan Haidt napsal knížku Hypotéza štěstí. A on tam pracuje se dvouma takovejma věcma. Jednak je to jezdec a slon. A jezdec je náš prefrontální kortex, je to, co máme na vědomí úrovni. A všecko ostatní je slon. A tyhle, ten jezdec, to není tak, jako že by to byl nějaký voza tady třeba v Platonově přirovnání, který ty koně řídí a prostě takhle ten slon je, on vychází z nějakých zjištění z současné neurovědy a ten slon je prostě, oni jsou ve vztahu jako takovým jako jako dvě bytosti odlišný, že můžou jednat proti sobě, že to není, že ten rozum to všecko řídí, ale ten slon je velký a právě to, jak jsem říkal, že je to větší než já, tak to prostě slon zrovna řádí. Jako. A jako já vědomě si třeba malinko uvědomuji, že tam jsou nějaké jakoby techniky, jak s tím pracovat, jak snažím se to získávat pod kontrolu. Třeba už vím, že když se dostanu do pesimismu, že všechno je úplně stojí za hovno, tak potom vím, že se vyspím, odpočineme si oba dva slony jezdec a jako, že to bude dobrý. A tohle je docela fajn. Jako. A vlastně teď se dostávám zase zpátky k tomu vzdělávacímu systému, že mám pocit, že když člověk se naučí pracovat se svým slonem, naučí se ho mít rád, tak může využít jeho obrovskou sílu, protože moudrost je ve slonovi. Že jo? To jsou zkušenosti, to jsou, tam je kreativita v tom leží. To není prefrontální kortex, který ten dokáže řešit problémy postupně jako dedukcí, ale ten slon, to je kreativita, tam si šaháš prostě
do svých emocí, do částí mozku, o kterých... Jak seš daleko v mít rád svýho slona v tom procesu? Co myslíš? No, tohle to je dobrý. Mně se líbí třeba vlastně o tom i Gábor Maté píše, ale i další autoři, nakonec i Nevýchova, o kterých jsme se spolu bavili, tam o tom je vlastně představit si, že seš sám svoje dítě. Mm-hmm. Že to je léčivý vlastně, že se o sebe staráš jako o svoje dítě. Mm-hmm. A co vlastně, jako teď jsem, jako mám malýho syna, že jo, a s Kamilem o tom třeba často říkám, nebo se na to upozorním vzájemně říct, hele, musíme mu jít příkladem, můžeme se tady odvařit prostě. Jo, nemůžeme si, někdy mám taky tendence si jako nadávat sama sobě, je, a to je, cítím, jak je to destruktivní a nikam mě to neposouvá prostě. A tohle si nemůže člověk dělat, ale je to návyk, s kterým pracuješ dlouho. Mm-hmm. Jako učit se to postupně zavádět o tom, že se jako, že se sebou, že na vědomý úrovni to víš, naučit se s tím slonem. Jasně, a potom jasně. Harmonie se slonem je flow nějaký. A to jsou hezký stavy, jako, do kterých se dostáváš občas. Můžeš se tam dostávat častějiš a můžeš nějak se jako pracovat s tím. Hezká metafora, to se mi líbí. No a vlastně jako jsem se naučila spíš jako mít fakt ráda svýho slona, protože tam jsou jakoby zajímavý, to je jako krásná věc, co to dokáže takovej mozek, jako který ho necháš. A proto se dostáváme jakoby k umění, k výtvarce, k hudebce, k těm věcem, tam vzniká ta kreativita, proto mám ty pastelky. Mm-hmm. Jakože tam se najednou, a když jsi sám se sebou, v nějaký chvíli, kdy tě nic neruší, a máš prostor pro přemýšlení, tak tam lítají tam různý nápady a tak, jo. Že třeba když člověk potřebuje něco vymyslet, tak a furt se soustředí na to, aby to vymyslel, tak ho to většinou nic nevymyslí. A když se jdeš projít, nebo když začneš dělat něco jiného, tak najednou ten nápad tam vyskočí. Najednou to tam se objeví. A jak jsme uhoněný, my nemůžeme přemýšlet. Jo, když jsme uhoněný. A vlastně jako mít čas být, zahálka je nejkrásnější věc pro mozek, že jo? Že můžeš prostě můžeš jako... Víš, co ti mi přijde? Ti to skákat tam, že jo? Že jsme možná rozpovídali tady tak 20 témat pro nějaký jako seriál. Teď jakože je takových jako zajímavých věcí. Co by bylo ještě potřeba, pokud... Mojí vlastně, mým cílem, ambicí by bylo jako by dneska představit tě. A tak jsme to jako trošku rozpovídali. Tak co by bylo ještě potřeba říct pro to představení? Já jsem vlastně tady nadšený ze spousty, že můj ADHD mozek skáče, vlastně není schopný držet linku, ještě pokud je člověk nevyspalej. No jasně. Jako já jsem teď. Takže vlastně ani nevím. Já mám pocit, že jsme zevrubně kontext jsme trošku dali. Jak žijete, taky trošku... profese, ekonomika, zahrada, spousta filozofie, že jo, padla. Tady se k nám tady spí pod lavicí. No. Okurky jsme tady utrhli a rajčata. Jo, vidíš, dej si. Já si dám asi. Já si dám potom taky, děkuju. No. Nevím, jako jediný, co mě to, že člověk vlastně furt jako se posouvá nějak, a já jsem přemýšlela o tom, že vlastně žiju život, jaký jako chci. A součástí toho je i prostě se cítit někdy jako blbě, to je jako normální, že jo, protože ono tě tyhle ty jako náročné emoce tě taky posouvají, to jsou vlastně kámoš, že jo, je to tvůj. Oni jsou z nějaký důvod tam mají, proč tam přicházejí. A pojďme možná tímhletím tématem skončit, jak se vlastně, jak se na to zeptat, ale zaujalo mě to téma vlastně smutku radosti, jak moc žiješ život radostný, jak často pociťuješ smutek a co jsou ty důvody možná smutku, pokud bychom zůstali v rovině smutku, teda nešli do žádných jako jiných ještě. Co? Jak se máš vlastně? Ty rovina smutku, ty to bude těžký. No ne, možná proč trošku vlastně se ptám, že já mám pocit, že já jsem v nějakým jako... Pro mě jedna z nejtěžších otázek je, když se mě někdo zeptá, jak se máš. Protože já se mám na různých úrovních různě. Že v mý malý rodině se mám vlastně víceméně výborně. Pak když jdu do
o úroveň dál do rodiny mých rodičů, tak tam je to jako temný a špatný. A pak když jdu, že pak jsou ještě jiný mikroúrovně, ale pak na úrovni společnosti a lidstva vlastně já pociťuju jako chronický, to už není smutek, to už je spíš jako se to už možná by dalo nazvat někdy depresí, že mi jako opravdu není dobře, jako chronicky. Tak mě vlastně napadlo, když mluvíš vlastně o, nazval jsem si to smutkem, tak jak to máš ty, tak jestli mě rozumět. Jo, asi ti rozumím. No, tak jako samozřejmě někdy je... To na úrovni lidstva, to je hodně těžký, no. Hmm. Ale tak si to samozřejmě... Ale jako z hlediska, jako mě, to jako... Spíš, když má člověk ty děti, že jo, tady. Já mám možná máme to štěstí, že jsme v části světa, v který jsme, a máme možnost ten stav světa vypnout. Vlastně, my ho máme, my ho dost často máme neosahaný, my ho máme zprostředkovaný, jak to na nás padá vlastně přes média, sociální sítě, nebo od lidí, kteří vypravujou z jiných částí světa. Že jako prostě můj kamarád je z Mali, je dlouhodobě tam, kde mývali 38 stupňů, najednou mají 48, jo. Teď mu umřela maminka, protože už to neudýchala. Kamarád z druhé části světa z Bolívie, tak ten zase reportuje, jak dochází voda, různý tyhle ty jako vlastně jako zprostředkovaný informace. Takže máme možnost to vypnout de facto, protože jako by toho extrémního jako počasí a extrémního rozpadu společnosti my nemáme možnost ještě jako pozorovat, že jo? Takže se to dá vypnout a pak se člověk může vlastně hrabat v zemi a hrát si s dětma, povídat si s kamarádama a tvořit si své věci a vlastně člověk může být krásně. A já mám mraky známých a lidí kolem sebe, kteří to mají trvale vypnutý, že vlastně se o to vůbec nezajímají. A jo, maximum, o co se zajímá, je nějaký třeba svůj seberozvoj a vlastně nikoho nekritizuju, přijde mi to fér, pokud že jo, by jim to mělo udělat nějaký jako těžký stavy, což ono to může udělat u jako citlivých lidí. Tak nebo to, se do toho nemusíme pouštět. Ne, tak jako, to... ne, to je v pohodě. Jak se, ty jsi to docela dobře pojmenoval, mít to vypnutý prostě, no. To je asi jako... Já si vždycky kladu otázku, s čím, co je v mý moci něco udělat. Samozřejmě to je jakoby otázka, co je v mý moci. Že je hodně často, dlouhou dobu jsem byla dobrovolnice v Amnesty International, že jsem tam mě, vlastně na vejce jsem i řídila pražskou univerzitní skupinu Amnesty International. A jako, tam jako, řešíš prostě spoustu jako, ne, spravedlností, že jo, jako, se co se děje. Tam se k tobě ty informace dostanou. No a je to, takže s tím jako dá se něco dělat, i když je to třeba málo, můžeš, jsou tady nějaký demonstrace za to, ale zase máš jenom jednu sílu, že jo, taky pravda. A teďkon prostě co je v tvý moci a co já třeba, co já třeba hodně, ne, nevím, ale taky jo, třeba jsem si říkala, že i tady jako v rámci, jak prostě ten globální kapitalismus je tvrdý, že jo, tak už tady mezi náma jako žijou lidi na jako hranici nějaký důstojnosti, no, že jo. A nebo prostě třeba i lidi jako s postižením mnohdy mají problém, že já mám v pohodě ještě svý postižení, dost toho zvládnu, ale jsou lidi, kteří prostě nemají kolem sebe třeba dostatek lidí ani financí na to, aby si zajistili základní jakoby potřeby a tak. A nějak to prostě dělají a teď jde o to, jestli nevím, že já mohla bych se z toho zroutit, ale z těch jako špatných věcí, ale říkám si, že někdy možná, nebo třeba dost lidí má tendenci litovat mě jako z nějakého důvodu, jo, ale já to nepotřebuju a ty lidi, jestli se kvůli mě cítí blbě, tak to je mi líto, že si ubírají životní energie. Ne fakt, jakože někdy lítostivý pohledy občas někdy, nebo takový nebo oslavný, takový patetický, jakože ve mně vidějí něco jako nějaký zázrak, to je, to jsou to zbytečné emoce z jejich strany. Já si kolikrát říkám, že možná někdy se sami sebe vyčerpáváme zbytečnýma emocema, že někam cpeme něco, co není potřeba.
že ty lidi tu naší lítost nepotřebují. Jo, někdy jsou nespravedlivý situace. Mělo by to být jinak. Měli by ty lidi mít na něco víc peněz, měli by mít lepší podmínky, neměla by někde, samozřejmě, jako je to těžké, někdy je to, chci tím říct, že někdy možná se zbytečně vyčerpáváme. Ale jsou samozřejmě věci, jako když vidím prostě děti, které musí vyrůstat ve válce, je to strašný. Mm. To jsou další traumatizovaní jedinci, který k tomuhle světu moc jako dobrýho nepřidají, že jo. No, další jakoby konflikt z dětí vychovává další vojáky, další nenávist, jo. Ale už to zkrátím, už jenom poslední věc, a to je asi, že si říkám, že já jsem prostě jenom jeden člověk a nemůžu spasit nic. A stejně tak jako, že se nesnažím navrhovat projekty pro tuhletu komunitu sama ze zhora, řeknu, takhle to musí být, musím pracovat s těma lidma, tak to prostě tak beru. Moje zodpovědnost není za celý svět, není za tyhle ty věci, mám prostě, a je to tak správně, já to nemůžu být Bůh prostě, který to tady spasí. Musíme to udělat společně a stejně tak nenesu tu odpovědnost za všecko. Ale, no. Děkuju. No. To je krásná tečka, mi přijde. Mně se moc líbilo, tedy jako další pro mě, to, jak se často, mně se to stává taky, že se jako vyčerpávám úplně zbytečnýma emocema. Máš pravdu, no. Lítost nebo zázrak, to je dobrý. Otázka, co je v mý moci, taky vlastně jako jak jsi mluvila o dobrovolnictví, že přesně každý může vlastně někde přiložit ruku k dílu, pokud má tu možnost, pokud má energii, pokud je to jeho vlastně jako dar. Jsou demonstrace, je spousta vlastně věcí, kde se dá přiložit ruka k dílu, ale jsme prostě, ty jsi jednotlivec, já jsem jednotlivec. Já jsem na jedný loni, myslím, že to bylo na nějaký, nebo to bylo vlastně víc klimatických konferencí, který jsem navštívil, a tam vlastně to hlavní, co zaznívalo, bylo to, že ty lidi říkali, pokud chcete přiložit ruku k dílu, pokud chcete pomoct, buďte míň jednotlivci. Vlastně to hlavní, co udělejte, je prostě propojujte se tam, kde bydlíte, tak abyste tam mohli žít do vlastně jako sítí lidí, protože teprve potom to může mít nějakou sílu, jakože sami nic nezvládneme. A to, jak jsi říkala, že otázka zodpovědnosti, že za co mám vlastně já zodpovědnost. Hele, a tohle, co mě právě přijde dobrý, že jako prostě co můžu udělat já a prostě nechat zbytek nechat na těch lidech a ne tak, že jim budu já říkat, co mají dělat. To je prostě v jejich kompetenci, jejich zodpovědnost. Oni, když přijdou, zeptají se, tak samozřejmě jim člověk může dát svůj tip, ale je to prostě jako na nich. A já si myslím, že tohleto, že občas máme tendenci tak jako sebe cpát do jiných lidí, dávat jim rady, říkat, jak by co mělo být, ale podle mě tohle je kontraproduktivní. To je zase jako prostě proti vůli aktivuje, že jo. A já mám pocit, že často, když se setkáváme s lidma, jako logicky, jako řešíme klima, tak jakoby hodně tam zaznívají ty druzí a myslím si, že tohleto jako, že ve bychom se měli... problémy v těch druhých. No, třeba, nebo, že by lidi měli být více zajímat, víc dělat tohle, ale vlastně jako mě osobně se vyplácí se orientovat prostě na to, co dělám. Já jako v tom, že mě to vlastně dodává pak i víc energie, že zkouším, tak dobrý, jsem nespokojená, tak pojď s ním něco sakra dělat. Co můžeš udělat? Dám si fakt konstru. Koučuju sama sebe. Jo, protože super. Jako... Jo, ale není to takový jako vyhni se všem negativním emocím, to ne, musím do nich jít a jdu do nich. Když se cítím blbě, nedělám to tím, že to prostě odstrkávám, prostě to prožiju. A kolikrát to cítím úplně občas, když seš... Já to tak mám teda, dostala jsem se do toho, že občas, když prožívám fakt nějakou hroznou emoci, tak jako kdybych cítila, že mi přichází nějaká energie zpátky. Vlastně do toho jdeš, prožíváš si to se vším všudy. A dobíjí tě to, jako ta... Je to tvůj parťák, ta negativní emoce. Hezký. Děkuju. Můžu ještě úplně poslední otázku, na kterou nemusíš odpovídat, pokud nebudeš chtít, mě napadla. Protože mám pocit, že spousta toho, co prožíváme, jak žijem, je poplatná fáze života. Mně je 53, některé věci mě dochází až teď. Kolik ti je? 38, super, děkuju. Tak to byla jednoduchá otázka. No, já jsem se čekala, co to bude.
společenské konvence nám říkají, že no, bys se neměl ptát, ale přijde dobrý. Mi některé věci mě prostě pak líp vlastně zapadnou, do, jako líp je chápu, když vím vlastně. No, ale ono jako informace. Hodně věcí prostě taky vychází z toho, čím člověk prochází, že žijeme vedle sebe, ale každý má prostě úplně jiný odlišný dráhy. No. A já jako hodně žiju, jakože hodně vnímám prostě, že ta společnost je jakoby fajn, že jsou tady furt lidi, kteří jsou ochotní ti pomoct. A já jsem si vlastně tady napsala, jako umět si říct o pomoc. To mě, jsem měla pocit, že to tam trošku směřuje. A vlastně tohle je jakoby důležitá věc, co bychom měli umět říct. I když, protože my furt čekáme, že ostatní se nějak budou chovat, ale my si o to musíme umět říct. To je normálně úplně nejlepší tečka. A já, když tohle slyším, tak se vždycky vybavím naši sousedku Katku, což je možná, když bych tak jako navnímal všechny možné sousedy, tak ona je ten člověk, kterýmu vděčíme za to, že jsme si tam s některýma lidma tak blízko, protože neznám nikoho, kdo by si uměl tak dobře říct o pomoc, jako je ona. A přijde mi, že ze všech těch dovedností komunitních je to možná ta nejdůležitější věc, umět zaklepat, umět prostě požádat o to, aby ti pohlídali děcko, umět požádat o to, já nevím, co, že ona potřebuje různé věci, ale my jak vidíme, že ona to umí, tak se to taky učíme. No, a vlastně najednou je tam no, dovednost, která to... by tam normálně nebyla. Děkuji. A je to hrozně těžká věc, jo. To se, já si to furt učím prostě. Ty jo. To jsou těžké věci, tohleto, no. Jsou. Děkuji ti. Jo, já taky díky. Já jsem obrovský, mě to ještě teda bude chvilku docházet, ale ani nevím, jako kolik je. Taky nevím.